Auto zpět. Lidé. Zpátky už ho meč vydáš. Jo, ok. Víte co, já jsem si to rozmyslel, já radši budu dělat videa dále. Takže jedna kamarádka ze školy mě presvedčila, že mám robiť videa naďalej a je robím. Máme druhý kanál a aj tento kanál. Takže toto je starý, ale budem robiť aj na dlh. Takže jo. Jedem dále. Co to já dělám? OK. Sakryš, co to já dělám? Oh, sakryš, co to já dělám? Oh. Nemáme nic, OK? Out of the dark. Europa. OK, Europa, OK. OK. Oh. Facebook. Oh, OK. Ono je to sakryš těžký. Počkejte, co mal jsem? No, ne. O. Ono je to strašně těžké, ale ty písničky jsou nejlepší. Někteří. To je moc těžký. Byl jsem o kousek dále. Nevadí. A dost. Můžem to skipnout? Nemůžem. Nemůžem. OK. Máme tu Earth, Final Wave, Hydro, I'm Blue, Round 2. To nebudeme hrát, protože je to strašně slovo. Prostě. Máme tu Deluxe. OK, jdeme na to. Promiň, s tímhle mě nemůžeš štvát. Zase to načítávání. Máme vychýčko, OK. Tak nebudeme čekat dlouho. Nebudeme čekat dlouho. Vůbec ne. Nebudeme čekat dlouho. Budeme čekat dlouho. Moc dlouho. Co? On se to download failed. Nejde nám wifičko. Ono tam nejde wifičko. Nejde nám wifičko. A už nám jede wifičko. Co? Proč se to sakra nestavuje? Stahuj.
Proč nestahuješ? Stáhni se. No tady mám sluchotka. Jak mi zajedou. Stáhuj. Yeah, boy. Oh. Oh. Never mind. Co? Ono se nám to dostáhlo. Já tě zabiju. Wi-Fičko nám jede, ale nejde nám stahovat. Tak a dost. Dost. Proč nám tohle tady nejde? Tohle tady nám nejde. No jo, kousek blíž. Kousek. Ještě. Pojďme. Ještě. Tak pojď, sakryš, tak. Co? Že? Co to sakra má být? Dost. Ne, prostě na druhé. Crazy ball, ale to nebylo Deluxe. Ono to sakryž bylo. Čekáme moc dlouho. Asi jsem vás moc klamal, takže už bychom měli taky končit. Yeah. So guys, you did enjoy this video. One time jump like ready. Hey, if you're new around here, wanna subscribe for more videos and games like this. Just this one here is insane. Geometry dashboard. So just don't forget subscribe and order and like. Just get in there and you guys got me and the games and we promise. Čávte! Oh. Tak ještě jednou. Obrovská rozloučka. Čávte!